Hezký den, milí kvízáci. Na kalendářích máme napsáno datum 25. října, svátek slaví Beáta a my pro vás máme opět kvíz pro dnešní den. Tak pojďme na něj. V první otázce se zaměříme na sportovní historii. V roce 1904 byl založen sportovní klub Moravská Slávia Brno. Jak je klub nazýván fanoušky? Říkají mu Morenda. Druhá otázka zní, v kterém roce profesor Jaroslav Hejrovský dostal Nobelovu cenu za polarografické metody a jejich využití v analytické chemii? Bylo to v roce 1959. Třetí otázka nás zavede do 19. století. V roce 1854 se v rámci Krymské války odehrála která bitva? A to bitva u Balaklavy. Nyní směřujeme na otázky osobností, které v dnešní den slaví narozeniny. Se jmenuje český malíř, kostýmní výtvarník, scénograf a bývalý automobilový závodník. Je světově proslulým autorem filmových kostýmů a dekorací a držitelem Oscara za kostýmy k filmu Amadeus režiséra Miloše Formana. Je to Theodor Pištěk. Následující písně Midnight Lady, Some Hearts Are Diamonds nebo Broken Heroes naspíval který anglický rockový zpěvák? Je to Chris Norman. Za který film dostal český herec a písničkář Jiří Šmice Českého lva za nejlepší herecký výkon hlavní roli v roce 2006? V roce 2006 dostal Českého lva za film Kráska v nesnázích. Jdeme na poslední, sedmou otázku. Katy Perry se rodným jménem jmenuje Catherine Elizabeth Hudson, ale kvůli podobnosti s herečkou Kate Hudson se rozhodla si vzít do svého uměleckého jména příjmení po kom? Vzala si příjmení po své matce Mary Perry. To je z dnešního kvízu vše. Pokud se vám líbil, zanechte nám like a také dejte odběr. Do komentářů nám můžete napsat, jak se vám vedlo a kolik otázek jste věděli.